V dnešním videu se budu věnovat vašim dotazům, které jste mi poslali na výzvu ohledně otázek k těhotenství a vůbec celému tady tomuto období. Protože opakovaně se mě neustále ptáte a bylo by lépe to vyřešit takto hromadně jednotně. Já jsem ty vaše dotazy rozdělila vlastně do několika skupin a budeme probírat jednu oblast po druhé. Úplně ze všeho nejdříve. Jednoznačně i těhotné ženy potřebují kvalitní stravu, možná ještě více než běžná populace, protože vlastně to, co jedí, rozhoduje nejenom o jejich zdravotním stavu, ale i o stavu vlastně toho vyvíjejícího se plodu jejich budoucího dítěte. A ještě než před těhotenstvím je zejména u té ženy moc důležité a ideální, když se stravuje zdravě vlastně nejenom až začne těhotenství, ale ideálně nějakou dobu, pár měsíců, nějaký rok před těhotenstvím. Takže tohle je úplně základní, platí i zde ty základní pravidla zdravé výživy, které neustále předávám. Jestliže žena v těhotenství má jakékoliv zdravotní potíže, které mohou, nemusí souviset s výživou, ale vždy je třeba individuální zdravotní potíže individuálně řešit. Já se tady zmíním jenom o těch základních problémech a to, co budu povídat, platí pro zdravé těhotenství vlastně vše přirozeně probíhající. Tak nejdřív bych probrala těhotenské mýty, které jako je to až neuvěřitelné, ale pořád se v nějaké podobě některé z nich objevují. Takové ty jsem těhotná, můžu jíst za dva. A nebo klidně se můžu přejídat a ládovat sladkým, je třeba jíst podle chutí. Ani jedno zcela jistě neplatí. Ani nemáme jíst za dva, protože ty potřeby v těhotenství jsou sice o něco zvýšené, ale to zvýšení je relativně dost malé a stačí spíš v druhém, v třetím semestru jíst o určité množství, o něco více, spíš bych řekla více kvalitních potravin. Určitě není potřeba si dodávat a hlídat, aby jsme se více ládovali nějakou, získali víc energie, kaloriema a podobně. Další mýtus je, že placenta funguje jako filtr, tedy si žena může dopřávat i nezdravé potraviny, protože k děťátku se nic nedostane. Placenta funguje pouze jako částečný filtr. Ona samozřejmě některé látky vlastně omezuje průchod, rozhoduje o průchodu některých látek, ale jsou i látky, jsou i molekuly, které vlastně prochází. Je to o velikosti těch částic a nikdy nemáme naprostou jistotu, vlastně neexistují jednoznačné studie, jako tato látka by v žádném případě neprocházela, tato by procházela u všech žen takovýmto způsobem. Může to být i vždy individuální a proto zase je vždy třeba ta předběžná opatrnost a žena by určitě měla jíst zdravě a nespoléhat se na filtrování placentou. Nemůžu se hýbat ani sportovat, je to v těhotenství nevhodné, to zcela jistě není pravda, naopak zase takový ten přirozený každodenní pohyb, jak já říkám, rozložený ideálně do celého dne, vlastně procházky, mohu jenom doporučit u žen, které intenzivněji cvičí a v podstatě ten pohyb je vhodný, ideálně není nějak ohrožující, můžou v něm pokračovat samozřejmě s ohledem na ten svůj konkrétní zdravotní stav, jak se cítí, popřípadě konzultovat jak s lékařem, tak třeba s trenérem, jestli je vhodné v takové intenzitě pokračovat nebo třeba o něco ubrat na té intenzitě, ale naprostá většina žen se může v podstatě pohybovat úplně běžně a může pokračovat ve svých aktivitách, které jí prospívají. Těhotná žena nesmí játra a nesmí čerstvé a plísňové sýry. Toto je stále dlouze také předávané doporučení a vychází z toho, že se říká, že játra vlastně můžou buď obsahovat nadbytek vitamínu A, ke kterému se za chviličku dostanu a detailně vysvětlím téma, ale také z hlediska vlastně nákaz listeriózou, třeba právě u těch mléčných výrobků a dalšími mikroorganismy u těch sýrových masitých mléčných výrobků a mléčných výrobků nebo vajec. Je pravda, že syrové vlastně produkty nejsou vhodné, jsou riskantní z hlediska té mikrobiální nákazy, ale jestliže máme kvalitně tepelně upravené produkty, včetně jater, tak je může i těhotná žena, ale ještě detailněji u toho vitamínu A se zmíním. Kouření, to je taková další mýtus takový, že se nedoporučuje u žen, které kouří, aby hned přestali, že to pro to dítě může být ještě víc nebezpečnější, než když budou postupně přestávat kouřit. Tak toto je naprostý nesmysl a spíš bych řekla alibismus žen, které kouří a chtějí pokračovat. Určitě má smysl okamžitě hned přestat, ideálně samozřejmě nikdy nekouřit. V podstatě každé těhotenství má zvýšené riziko ucpání cév, takzvaných trombóz, a jestliže je žena kouřačka, tak ty trombózy
tuberkulózy vlastně jsou několikanásobně ještě rizikovější, větší nebezpečí, že k ním dojde. To riziko se tam násobí u těch kuřaček. Takže zcela jistě vlastně okamžitě přestat s kouřením. Tady není vůbec o čem diskutovat. Přejdeme k dalšímu tématu, a to je vlastně preventivní testování na těhotenskou cukrovku, které zase kolem něho panují nějaké mýty. Ono v posledních letech relativně nově je doporučované, aby ho podstoupila úplně každá těhotná žena. Jsou přesné podmínky, kdyby měla podstoupit. A ty přesné podmínky já vysvětluji s paní doktorkou Hankou Krejčí, vlastně diabetoložkou, internistkou, ve videu, na které hned tady odkážeme. Ale přesto pořád se můžete setkat s lékaři nebo s vyjádřeními, dokonce právě i od lékařů, a tady mi jedna z vás poslala takové vyjádření, že se jedná o zátěžový test a že ho jako není nezbytné podstoupit a že ho třeba nedoporučuje, nebo že ho jde nahradit jiným sledováním. Tak naprosto jednoznačně a zde ve stručnosti, protože detailně to budete mít v tom druhém videu, ten test určitě doporučuji. Rizika v podstatě nejsou žádná známá prokázaná rizika, mimo to, že té ženě nemusí ten cukrový roztok chutnat, že vlastně to nebude příjemné, nemusí být pro ní příjemné po ránu si dát lahvičku vlastně vody s cukrem, ale nejedná se o nic nebezpečného pro dítě, jako nic takového prokázaného není. Zatímco jestliže ona by měla tu cukrovku a vlastně nevěděla o ní, stravovala se dál jako poměrně běžně, tak může nesmírně ublížit tomu dítěti. Jako tam ty rizika jsou obrovská, jednoznačná a určitě stojí za to, jako to testování podstoupit. Vlastně poměrně dost testovaných žen, dneska se mluví o nějakých až 20%, které to testování podstoupí a výsledky jsou pozitivní vlastně a musí výrazně změnit tu svoji životosprávu z hlediska té prevence zabránění vlastně těch rizik ohrožení dítěte. A teď jak je to s výživou? Známe jsou takové ty těhotenské chutě, potom pocity viny, že ty ženy něco jedí, co by neměly jíst, že nemůžou jíst úplně zdravě. Mají poslouchat chutě, znamená to, že něco chybí. Jak těhotenské chutě, tak těhotenská nevolnost jsou stále z hlediska moderní medicíny vlastně nejistoty, neznámé příčiny. My máme nějaké odhady, nějaké teorie, proč k ním může docházet, ale není jednoznačně potvrzené, že vlastně co by byla ta příčina, takže jednoznačně ji neumíme řešit. Je to vysoce individuální stav. Každá žena vlastně s ním může procházet nějak jinak. Jsou ženy, které vůbec nepostihnou tady tyto potíže. Většinu žen postihnou v nějaké mírnější a časově omezené podobě. A je pár zase určité procento žen, které skutečně má vážné potíže a musí potom zase se řešit i s lékařem. Co je pro mě důležité a naprosto zásadní? Je třeba se snažit kvalitně jíst, to určitě doporučuji, ale nemá smysl, aby ta žena se trápila a vyčítala si, když to nejde. Jako jo. Taková ta pohoda vlastně je možná důležitější, než to, co přesně jíme. Jako. S nějakou nechutí, odporem, cokoliv snězené nám asi nijak moc neprospěje. Takže uvědomme si, dívejme se na ten problém s nějakým nadhledem. Vlastně ta naše těla jsou většinou velmi moudrá a to tělo zvládne, zejména v těch prvních týdnech těhotenství, kdy jsou nejběžnější tady tyto chutě a nevolnosti, tak téměř jistě zvládne vlastně i to, když ta žena bude jíst podstatně méně, když bude jíst, jako bych řekla, méně pestře, nebo méně přijímat stravu, nebude jíst úplně ideální potravu, nebude denně jíst saláty, jako všechno je možné a pravděpodobně to v pohodě zvládneme. Důležitý je nadhled vlastně, netrápit se, nestresovat se, snažit se, co jde, ale netrápit se a nevyčítat si to, co nejde a spíš počítat s tím, že toto období téměř jistě přejde a jako ta žena se zase vrátí k tomu lepšímu jídelníčku. Takže jíst kvalitně, nestresovat se. Co se týče v těhotenství vhodných a nevhodných potravin. Na internetu, na sítích jde najít obrovské množství nejrůznějších seznamů, zpravidla teda jsou na takových těch nejrůznějších populárních webech. Úplně oficiální doporučení jako příliš nejsou. A takové to základní, co se opakuje a říká, tak je riziko té mikrobiální kontaminace, kdy ty ženy by neměly jíst vlastně potraviny, které je vyšší riziko, že by mohly být takto znečištěné, ať už jsou to listerioza, toxoplasmoza, salmonelóza.
A tyto bakterie ve větší míře je větší riziko, že by mohly být v zasirová vlastně neupravených produktech, jako jsou mléko, mléčné produkty, vejce a masné produkty. Z tohoto důvodu určitě nemohu doporučit, i když u nás je to relativně velká výjimka, aby se nabízelo nepastrované mléko, to v běžném obchodě jako téměř nenajdete, možná nějaký nepastrovaný sýr a jasně je to na něm označené. Takže nekupovat v případě těhotenství tady tyto produkty a snižujeme to riziko. Nekonzumovat potraviny, jídla, kde vlastně tyto produkty se používají jako známá, je třeba takové nějaké krémy ze syrova při jenom rošlehaných vajec, tak takovéto krémy nebudeme jíst. Nebudeme jíst některé masité výrobky, které jsou jenom ze syrova zpracovaného masa. To samé třeba u ryb, některé druhy suši někdy, ale to jsou všechno celkem výjimečné vlastně jídla, potraviny, které běžně si myslím ani jako nejsou nějakou úplnou běžnou součástí jídelníčku. A teď, co se týče obecných zásad. Jak už jsem říkala, v médiích najdete spoustu a já jsem se snažila je teď znovu nějak procházet. Mám pocit, že velká část z nich je spíš zbytečné strašení a zbytečné zakazování, co ani není třeba. A moc nebo úplně ze všeho nejvíce, když jsem procházela ty doporučení a vyhledávala, co se aktuálně nabízí, tak jsem se zpět dostala vlastně ke své kolegyní kamarádce Hance Krejčí, paní doktorce, která na svých stránkách těhotenskacukrovka.cz má doporučení. A ty doporučení jsou primárně určené vlastně pro její pacientky, pro ženy v těhotenské poradně, které třeba i řeší tu těhotenskou cukrovku. Ale vlastně ty obecné zásady jsou skvělé a můžeme je jako úplně v pohodě převzít, takže já si dovolím tady to citovat. Jako tak v rychlosti, co tam je, a vy se pak můžete na ty stránky podívat. Je tam jeste pestřevařte si jako doposud. To znamená tohle pravidlo pro ženy, které už před těhotenstvím kvalitně dobře jedly. Tak je ideál pokračovat v tomhle jezení. Samozřejmě, jestliže žena jedla velmi nezdravě, vůbec nedbala na život to zprávu, tak by se měla posunout k tomu zdravému jezení. Jinak jenom bude pokračovat. Dodržujte zásady, které máte, co je zajímavé doporučení, máte-li, žijete v nějaké rodině s nějakým partnerem. Není vůbec třeba, abyste si pro sebe vařila nějakou speciální těhotenskou dietu, jako to, co vy budete nebo máte jíst, co si máte vařit, je to nejlepší, nejzdravější a vlastně ten zbytek té rodiny by se měl přizpůsobit a jíst s vámi vlastně, jo, protože to bude úplně to nejlepší pro všechny. Takže žádná těhotenská speciální dieta není nezbytná, jeste kvalitně. A z těch pravidel je tady nesladit a omezit vlastně vše jako s nadbytkem sacharidů. Samozřejmě v okamžiku, kdy je zjištěna těhotenská cukrovka, je to přísnější. V okamžiku, kdy není, tak můžeme třeba i volní ovoce jíst a konzumovat sacharidy, ale doslazovat nepotřebuje vůbec nikdo a nedoporučuji. Omezit konzumaci výrobků z bílé mouky, z bílé rýže a nahradit vlastně tady tyhle přirozené sacharidy v té nejpřirozenější podobě, to znamená celozrnnými produkty, třeba nebo ovesné vločky jsou vhodné. Zeleninu se snažit ke každému jídlu, může být částečně nebo i zcela nahradit vlastně tradiční přílohu, takže to v mnoha jídlech dneska jde. Žádné dia výrobky nepotřebuje je vůbec nikdo a oni by v podstatě správně ani potraviny už takhle dneska být neměly označované jako vhodné pro diabetiky. Vynechávat uzeniny, kromě nějaké kvalitní šunky od kostí, třeba jinak není důvod. Nedojdat se mezi jídly, je zbytečné, aby ta těhotná žena jako pojídala, když necítí hlad. Jako jestliže cítí hlad, potřebuje častěji, je to možné, ale v okamžiku, kdy necítí, není vůbec třeba jako se vykrmovat každé nějaké 2 hodiny. Naopak raději jíst kvalitně a i méně. Výslednou glykemii by mohly pokazit taková přeslazovaná dochucovadla, kečupy nejrůznější, sladké nějaké dressinky, omáčky, ale i třeba nějaké koncentráty ovoce, jestliže si odšťavníme nejrůznější ovoce, tak nejenom, že to ovoce, když ho odšťavníme, anebo třeba rozmixujeme do nějakou smoothie, tak máme naráz větší množství naráz cukru, které bychom v podobě ovoce nesnědli takové množství, ale tím vlastně rozmixováním se zpravidla narušuje i ta vláknina a omezuje se její funkčnost tak, jak ji má v tom ovoci. Takže pozor na to. Jeste kvalitní přirozené potraviny, poctivou domácí stravu, nejste polutovali, to jsou ty základní pravidla zdravé výživy, které neustále předávám. A používejte kvalitní přirozené tuky, tady to zopakuji, ne všichni jsou si jistí, je to máslo, zastudnalisované oleje, může být kokosový tuk, vyhněte se průmyslově upraveným tukům a tam patří margaríny, patří tam rafinované oleje, stužené a částečné
stužené tuky, ty nikdo nepotřebuje. Tak a teď tady mám jenom ještě vlastně takové, co ty těhotné ženy by hodně potřebovaly, co se doporučuje zvyšovat, je to bílkoviny, vápník a železo. A mám tady pár potravin konkrétních, které určitě můžu doporučit a jsou vlastně zdroje tady těchto látek, většina z nich. Jsou to plnotučné jogurty, ořechová másla, kuřecí a hovězí maso, vejce. To jsou takové možná super potraviny pro každého, které můžeme pravidelně zařazovat. Do výživy patří častý dotaz, co s rybama v podstatě. A je tady tepelně upravené mořské plody, obsah rtuti, které ano, které ne, máme jíst, nemáme. Takže pořád, jestliže budeme konzumovat tak nějak běžně ryby, což dneska jsou ty 2 až 3 porce vlastně ryby týdně, samozřejmě tepelně upravené, jo, to jako tam už to, že syrového nic nemáme z živočišných produktů, už nebudu opakovat, není třeba. Takže tepelně upravené ryby, 2 až 3 porce týdně, ten prospěch převyšuje tu rizikovost těch ryb a nemusíme se tím nějak trápit nějakýma těžkýma kovama a tak to bych nebrala, jako netrápila bych se, neuvažovala bych o tom. V okamžiku, kdybychom jedli ryby ještě ve větším množství, tak vlastně pak je třeba možná vyhnout se těm, které mají nejvyšší obsah rtuti, jako jsou žralok, mečoun, makrela, tuňák, štika, sandát, okoun, to je poměrně známé, ty seznamy lze vyhledat. Když budeme konzumovat ryby zase častěji, chceme vyšší kvalitu, je dobré upřednostňovat ryby vlastně z volného výlovu před rybama z velkochovů, protože v těch velkochovech jsou krmeny podobně jak naše konvenčně chovaná zvířata, vlastně zrním, sojou a to složení jejich masa je posunuté. Tak. Vnitřnosti. Lze se předávkovat vitaminem A a to vlastně je i dotaz, který souvisí s těma játrama. A roky se tady játra nedoporučovali těhotným ženám, že by šlo snadno předávkovat vitaminem A. Tak to jednoznačné a snadné to není a v podstatě nepamatuji si případ, že by vůbec k něčemu takovému to skutečně v reálně došlo. Je to takové teoretické varování. Je pravda, že játra jsou jedny z největších obsahu vitamínu A. Na druhé straně, v té takové běžné konzumaci, jestli si jednou za čas, jednou, dvakrát do měsíce někdo dá nějakou lžící vlastně jater, tam jenom pozor u těch třeba nějakých játrových paští a vůbec jakýchkoliv paštích, zase potřebujeme to tepelné zpracování. Takže jestli to budou kvalitní, tepelně zpracovaná, tak v tomto množství nehrozí žádné riziko. A naopak, ty játra jsou ideálním zdrojem vedle vitaminu A také železa, který jako mnoha těhotným ženám chybí a my potom jako zbytečně ládujeme nějakýma tabletama, suplementama, zatímco podání těch jater by byly mnohonásobně prospěšnější. I když musím říct, ideální samozřejmě domácí játra nebo játra v biokvalitě. A dokonce právě Hanka Krejčí jsme se o tom tématu bavili, já jsem s ní ty dotazy konzultovala všechny, tak jako se úplně nadchla a předala mi svůj domácí recept, který vám okamžitě předám na vlastně játrovou domácí paštiku. Ona doporučuje 0,5 kg domácích biojater podusit na cibulce, česnek, tymián, přidat a potom takto podušené tepelně upravené játra rozmixovat s máslem a dosolit. To soluje se až po tom tepelném zpracování, dobře uložit. Máte domácí skvělou játrovou paštiku, kterou určitě sem tam nějakou lžíci můžete a bude jenom prospívat. Tak, proč se doporučuje soja, byl dotaz, to vůbec nechápu, kde vlastně ta tazatelka vzala. Soju určitě nedoporučuji, nevidím žádný důvod. Mám o soji několik textů i videa už na svých stránkách. Vlastně soja může být prospěšná, jestliže je fermentovaná, to znamená takový ten nějaký tempeh, sojová omáčka, sojová misopasta, ale jinak běžné sojové produkty jako mléka, nějaké sýry a bílkovinové proteiny vlastně a z nich produkty vůbec nevidím důvod jako doporučovat. Ani to není lokální potravina a myslím si, že máme mnohonásobně lepší potraviny. Tak, co na únavu v prvním trimestru, jak zelenina v zimě? Tak v zimě samozřejmě budeme jíst přirozeně o něco méně zeleniny a ideálně tu, která nám zbývá. To znamená, jestli máme uložené nějaké mrkve, petržele, celery, jestliže máme nějaké dýně, máme fantastické naložená, kvašená zelenina, ať už je to takové to typické kysané zelí, anebo takové ty rychlopikl, které si můžeme dělat i z jiných druhů a neustále celou zimu. Můžeme si v kuchyni klíčit nějaké klíčky, nějaké bylinky v květináči. Toto všechno jako je takový ten základ, ale je přirozené a logické v zimě toho bude o něco méně.
Není to problém. Co s tou únavou? Já mám pocit, že na tu únavu úplně jednoznačně nejlépe pomůže spíš změna nějakého životního stylu v podstatě. Zařazení drobných odpočinků v průběhu dne, procházek, pobyt na čerstvém vzduchu. Zkrátka, aby ta žena jako si věnovala ten prostor sobě a svému tělu, které potřebuje intenzivně, nějak pracuje a potřebuje ten prostor. To je úplně všechno, dostatek spánku, pobytu na čerstvém vzduchu. Tak. Mikrobiom. Žena předává miminku při přirozeném porodu svůj mikrobiom. Jak opečovávat své mikroby a mikrobiální rovnováhu, tak to je celkem jednoduché a zase mám o tom i v články, píšu o tom hodně na webu. Základem je pořád kvalitní dobrá strava. Jako dobrá zpráva v tom je, že my nepotřebujeme žádnou speciální nějakou dietu pro těhotné, pro jinak netěhotné, pro mikroby speciální dietu. Vůbec nic takového není. Ty mikroby prospívají, když my jíme to, co prospívá nám, tu kvalitní zdravou stravu, fermentované potraviny, dostatek vlákniny vlastně. Nejíme sladkosti, nejíme vysoce průmyslově upravované produkty. To jsou věci, které nejvíce poškozují mikrobiom. Další část, obrovská, velké téma jsou bylinky. Tady rozporuplné informace ženy nachází, jestli bylinky můžou na čaj, nemůžou, dokonce i lékařka neporadila, pouze řekla, ať bylinkové čaje třeba vůbec žena nepije, což jako je zbytečné omezení a nesouhlasím. Proč? Je pravda, že na internetu můžete najít zase jako obrovské množství informací, někdy rozporuplné. Faktem ale je, že neexistuje vlastně běžná česká bylinka, která by při nějakém jednom podání dokázala vlastně vyvolat potrat, jako jo, nějak okamžitě ublížit dítěti. Že u veškerých těch bylinek je to vlastně na hranici jako té četnosti použití a množství použití. A jsou bylinky, které, jako jestliže přeženeme to množství, tak mohou vlastně nějakým způsobem ovlivňovat hlavně dělozní sliznici, může dojít k většímu prokrvení, podpoře stahu, což není příznivé, zejména v těch prvních vlastně dvou trimestrech těhotenství. Ale zase do těchto bylinek patří třeba i oregano a nebo šalvy. A jestliže my běžně občas dáme nějaké snítko oregana nebo šalvie do vaření, vlastně do jídel, tak se určitě nic nestane. Tam jde jenom o to, ať tyto bylinky nepoužíváme vlastně si z nich neděláme nějaký koncentrovaný výluh, čaj, jako to je úplně vše. A tak je pravda, že lze vysvětlit, proč ty informace jsou tak rozporuplné. A to proto, že my nemáme nějaké rigorózní testování na těhotných ženách. Ono, na těhotných ženách se samozřejmě testuje velmi minimálně, opatrně. A nemáme, že bychom ženám podávali oregano, jo, v slabých, silných vývarech a v jídle, čekali, kterým to ublíží. Jak. Nic takového není, jsou to spíš takové nějaké odhady, jako na základě vlastně, jak ty bylinky působí. A říkám, ideální je vlastně ty koření se silnějším účinkem omezovat v množství, nedělat z nich ty vývary, ty čaje si dělat z těch jednoznačně takových těch pohodových bylinek, u kterých víme, že víceméně nic nemůže hrozit. Já nevím, úplně běžné jsou nějaké šípky, rakitníky, čaje ze sušených bylinek, to jsou zcela jistě naprosto nezávadné věci. A zatímco ty některé bylinky, jako je třeba ta šalvě se jmenovala třezalka, peliněk, aloe, skořice, mohou v těch prvních počátečních měsících v tom nadměrném opakovaném množství být problémem. Často ke konci těhotenství to může být naopak a ty bylinky, které podporují tu děložní činnost, mohou prospívat a doporučují se. Typické jsou takové čaje z maliníkových listí, vlastně, které maliník podporuje stahy dělohy, takže by mohl být naprosto prospívat, ale i bylinky, které se nedoporučují, jako třeba třezalka, tak třezalkový olej, který se používá na masáže hráze, je úplně pro těhotné ženy perfektní. Lněné semínko zase spíš v tom poslední trimestru těhotenství může podpořit zdárný průběh vlastně toho porodu, může vlastně být prevencí zácpy, která je u těchto žen vlastně v tomto období také velmi běžná. Takže je to spíš o té míře, ale to já říkám i netěhotným ženám, úplně všem, i u dětí, nedělat si žádné čaje vlastně bylinkové, nějaké silné odvary barevné, že je to fialové, tmavě zelené, jako dělat si velmi jemné, střídat ty druhy a neměl by být vůbec žádný problém. Potom je tady dotaz
na terapeutické diety. Jestli ženy můžou jíst nízkosacharidově, vegetariánsky, tak tady je úplně zásadní, jak ta žena jedla před těhotenstvím. Jestliže máme ženu, která z nejrůznějších důvodů, a teď třeba to vegetariánství z nejrůznějších asi etických, ekologických důvodů, odmítala živočišné produkty a prospívá, ta žena je zdravá, v to těhotenství prospívá, může tady v tomto směru pokračovat, i když vždy je ideální, když samozřejmě nějak spolupracuje, komunikuje se svojí lékařkou a je možná pod nějakou detailnější kontrolou. Já bych se přimlouvala i za vlastně zajištění si, i kdyby mělo jít o připlacení si nějakou testování, třeba železa, vitamínu B12, nějaký nadstandardní testování, aby vlastně ty případné deficity byly podchyceny jednoznačně. Protože u těch vegetariánských žen tam jako nejrizikovější asi ta B12 železo. Tak, co se týče těch nízkosacharidových stravování, jestli je nějaké množství sacharidů, které žena má, musí, může. Jestliže ta žena vlastně omezuje sacharidy a nemá k tomu žádný, dá se říct, nějaký klinický důvod, nějaké onemocnění, netrpí cukrovkou a omezuje sacharidy, jedla tak si myslím, že v tom těhotenství je fajn, když bude pokračovat, bude jíst ty sacharidy jenom z těch přirozených zdrojů, ale bude to takové to mírné nízkosacharidové omezení, já nevím, když se dostane něco málo k 80-100 gramům sacharidů za den, to znamená i nějaké ovoce zařadí, bude to jako fajn, v pohodě. Jestliže ta žena řeší těhotenství, cukrovku a bylo by ideální, chce vlastně tím nízkosacharidovým způsobem stravování řešit, tak tam je samozřejmě úplně nejlepší, když je to ve spolupráci vlastně s lékařem, který rozumí tomuto stravování. Dovolím si doporučit zase webové stránky cukrpodkontrolu.cz, kde vlastně lékaři napsali a detailně vysvětlili ten způsob, jsou tam i recepty, ale pořád by bylo dobré vlastně, aby ta žena dodržovala tohle a je nezbytné, aby spolupracovala, byla hlídána vlastně svým lékařem, ty glykemie, jak vypadají. Teď se dostaneme k suplementacím a k doplňkům. Co vlastně se doporučuje? Roky se tady doporučuje, já jsem to taky nějakou dobu předávala, že by bylo jako pojistka vhodné takový to, co gynekologové říkali, vlastně nějaký multipřípravek pro těhotné ženy. Dneska spíš se zdá, že vhodnější nebo nejvhodnější asi bude řídit tu suplementaci podle individuálních konkrétních vlastně potřeb. To znamená, ta žena chodí na pravidelné vyšetření a na základě těch vyšetření je třeba vždy zvážit, jestli u některých rizikových skupin neudělat nějaké ty nadstandardní testování, jestli si třeba i nepřiplatit na u žen, které ví, že nejedí mořské, že nejedí ryby, že u žen, které třeba nechodí na slunce, jsou dostatečně venku, jestli si nenechat dotestovat i vitamin D třeba. Zkrátka řídit se vlastně tou pravděpodobností, jaké problémy by tam mohly být, ty detailně sledovat a v případě zjištěného deficitu jednoznačně vlastně ten deficit řešit tou nějakou vhodnou suplementací. Jestliže žena nejí ryby, určitě je třeba zvážit suplementaci jodem, vlastně nějaké užívání. Jestliže fakt nejí dostatečně saláty, kyselina listová, ta by teda byla třeba ale už i před těhotenství, to je takové to nejdůležitější a tu fakt potřebujeme jak před těhotenstvím, tak v průběhu toho těhotenství a víceméně denně, takže tam jako je třeba hodně to zvážit, jestli jako nejít na jistotu a tu kyselinu listovou nesuplementovat. Jestliže žena v podstatě má nějaké předčasné stahy, křeče, břiše, stahy dělohy, tak tam se většinou doporučuje suplementovat hořčík. Často se podává kombinace u těchto žen hořčíku s vitaminem B6, ten přípravek se jmenuje Magne B6. Je to fajn přípravek, gynekologové ho mají celkem v oblivě, myslím si, že funguje. A jedna z takových těch možností, jako kdyby žena nechtěla rovnou suplementovat, tak já vždycky říkám a myslím, že potěším většinu těhotných. Obdobná kombinace je také v banánu s hořkou čokoládou. Takže máme tady buď vyzkoušet v potravinách, navýšit a ten banán s hořkou čokoládou je samozřejmě taková jedna z těch možností, kde najít tyhle dva prvky, je daleko více. Takže je to možné i takto. Jestliže ta žena trpí nechutenstvím dlouhodobě, že skutečně měsíce vlastně jí velmi špatně, ta dieta je velmi chudá, tak v tom případě by to stalo asi za ten komplexní nějaký multipřípravek pro těhotné. Ideálně čím vyšší kvality, podívat se na trhu, nejen třeba v lékárnách, ale i v nějakých internetových obchodech, které nabízejí jako přípravky v biokvalitě za syrova, připravené bez nejrůznějších aditiv, tak něco takového. Tak,
Co se týče používání, a teď došlo spousta nejrůznějších dotazů na nejrůznější takzvané adaptogeny, super potraviny a spoustu jako takových úplných specialit. Tak jednoznačně, naprostá většina, ale snad všechny, vím o to, z těchto takzvaných specialit, super potravin, není testovaná na těhotných ženách a nevíme vlastně, jestli mají, nemají. Některé z nich mohou mít účinky jako třeba lněné semínko, které je třeba opatrně na začátcích těhotenství, spíš ne, až spíš k tomu konci těhotenství. Co se týče ostatních potravin, jako jsou třeba zelené potraviny, já vždycky říkám, zvažte si a promyslete, podívejte se, kolik je obsah těch živin vlastně v té nějaké zelené potravině. Ona jich obsahuje hodně, ale to množství se udává na 100 gramů té zelené potraviny. A kdo z nás jí 100 gramů zelené potraviny? To nejíme nikdo. My té zelené potraviny sníme vlastně v reálu pár gramů. A to množství těch mikroživin, když bychom pak přepočítali na tu dávku té zelené potraviny, tak je samozřejmě mnohonásobně menší a zjistíme, že ho naraz levněji a pohodověji můžeme zajistit konzumací běžných potravin, které tady jsou. A nepotřebujeme vůbec nic speciálního. Takže nejsem nějakým zastáncem nějakých pojídání těchto speciálních potravin. Jestliže někdo dřív užíval něco z toho a občas si slupne jednu tabletku chlorely a občas si dá zase něco jiného, jako je to v pohodě určitě v rámci zdravé diety, výživy, ale nedoporučovala by nějak intenzivně jakýkoliv z těchto přípravků, jako jen tak samostatně, bez konzultace s lékařem, jo, ve srovnání s tím svým zdravotním stavem, potřebama, jen tak z ničeho nic, jako si dávkovat. A už se dostáváme k porodu. Tady mám, mě Hanka poradila, určitě upozorním na problém, jestliže ženy vlastně musí podstoupit císařský řez, tak často bývá takovým tím problémem, co se podává za stravu a bohužel stravu i v nemocnicích vlastně. Je nějakým úzusem zvláštním, že těm ženám se dávají suchary, piškoty, jo, jako že se živí něčím, co je naprosto neplnohodnotné. Suchary, piškoty jsou zdroje v podstatě jenom jednoduchých cukrů, jako mají relativně vysoký glykemický index, jako vůbec nic tam není o prospívání. A tady, když se bavím o tom glykemickém indexu, tak ještě jsem si vzpomněla, že když jsem povídala o těch vlastně těhotenských nějakých chutích anebo takových nevolnostech, tak jedna z těch teorií, která mluví o těch nevolnostech, vysvětluje je, že se jedná o hormonální změny a změny hladinách glukózy a inzulinu. To znamená, právě takovéto časté pojídání nějaké drobnosti sucharu může jako na chviličku ten stav zlepšit, ale z dlouhodobého hlediska jako naopak jenom zhoršuje a zase za nějakou dobu se vrací ten problém a pořád takhle jako ta žena to točí a střídá suchary a střídá ten problém. Takže to je možná to nejhorší řešení a to samé kousek ovoce a podobně. A spíš bychom doporučili zkusit těm ženám, ať si dají třeba kousek sýra, anebo jo, někdy vejce, ať si dají, ať zkusí zkrátka nějakou potravinu, která není zdrojem, především zdrojem sacharidů, jako jestli to nezafunguje, jestli jim to nepomůže. Takže po tom císařském řezu. Suchary, piškoty určitě ne, není žádný důvod. Podívejme se, co jedly naše babičky a tam je to naprosto jednoznačné. Takové to nejvíc vyživující bude nějaký kvalitní slepičí vývar v podstatě, který lze připravit i můžou ho, jestliže žena je v nemocnici, tak není problém vlastně připravit ho doma, donést ve sklenici do nemocnice. Dneska se dokonce dají koupit i vysoce kvalitní vývary. Třeba vím, že firma Konečně vývar.cz dělá jako už vývary ze všech možných druhů, má z kostí a tak dál. Takže je možné i koupit, jenom přihřít, přidat cokoliv. Dá se vývar i popíjet. A je to skutečně to, co se tradičně těhotným ženám vlastně, nebo ženám po porodu podávalo na to znovu nabití těch sil. A moc bych doporučila jako znovu se k tomu vrátit. Mimochodem, nejenom naše babičky, ale doporučuje to i tradiční čínská medicína. Tak, v kojení, co vlastně v šesti nedělí, co v kojení, jak se stravovat, co omezovat, neomezovat. Mám pocit, že zase většina takových těch doporučení je zbytečně restriktivních a není nějak potřeba. Platí to, co stále platilo. Jestliže žena jedla před
otěhotnění, v těhotenství, jakkoliv vlastně dobře, kvalitně a jedla třeba i pravidelně luštěniny, jedla pravidelně nejrůznější ovoce, tak vlastně ideální je, když v tomhle v pohodě pokračuje. Naprostá většina žen, jako které takto postupují, tak zvládne vlastně jakékoliv potraviny a nemusí nic nepřirozeně omezovat, vyškrtávat z jídelníčku, jenom na základě toho, že je to na seznamu nevhodných potravin jako někoho jiného. Takže já vždycky doporučuji vlastně řídit se spíš vlastním tělem, vlastním zdravotním stavem, vlastními chutěmi. Jíst tak, jak ta žena jedla, samozřejmě čím lépe, čím kvalitněji, pokračovat v tom přirozeně. A v okamžiku, kdyby došlo k jakýmkoliv problémům té ženy, anebo spíš teda pak už u toho dítěte, k nějakým trávicím problémům, křečím a podobně, tak to individuálně řešit. Jo? Začít sledovat. Takové to nejlepší je začít si psát, vlastně, co ta maminka jí přesně, a začít si k tomu připisovat vlastně ten stav toho dítěta, snažit se vysledovat ty souvislosti a reagovat teda na ty souvislosti. A říkám, jako zbytečné, preventivní nějaké vynechávání a dodržování nějakých seznamů mi přijde, jako, že vůbec není třeba. Co se týče psychické pohody a vůbec, jak to žena zvládá, jsou tady obrovské rozdíly. Jsou ženy, kterým jako těhotenství prospívá, kterým, když se jim narodí dítě, jako jsou v podstatě nadšené, okamžitě zapomenou na veškeré potíže a vlastně nic je netrápí, jenom možná to nevyspání, ale i to jako statečně zvládají, že jo, protože to dítě je na prvním místě. A jsou ženy, které samozřejmě mohou zvládat, vlastně mají třeba závažnější těhotenské potíže, mají obtížnější porod. Jo, jako dítě má nějaké problémy a ten stav je samozřejmě mnohonásobně složitější. Tady bych řekla, jako nebát se požádat o tu podporu toho okolí, to je asi to nejdůležitější, protože ta maminka, jako pokud se necítí dobře ona, tak nemůže ani fungovat a moc prospívat tomu dítěti. Tam je základ, aby ta žena byla jako v pořádku a jenom když se bude cítit dobře, bude vlastně také vytvářet mateřské mléko, bude schopná kojit. Takže skutečně nebát se zajistit si a možná ideálně o tom promluvit už před porodem, mít nějakou síť kolem sebe vlastně lidí, na které se může obrátit, kteří nějakým způsobem můžou podpořit pomoci, i kdyby jenom vlastně hlídáním dítěte, když bude spát, aby ona mohla také v klidu spát, protože někdy ty maminky se málem bojí vlastně to dítě opustit. Takže říkám, každá žena to potřebuje v jiné míře, ale tohle je takové základní. A co třeba jako i mě obrovsky prospívalo, tak využívat vlastně každé chvilky, a to je ideální s tím dítě. Tam není problém být spousty hodin vlastně venku. Jo. Já mám pocit, že jsem našlapala jako kilometry, desítky kilometrů vlastně na procházkách s dětmi, že jsem každý den jako několik hodin vlastně dvakrát denně, třikrát chodila na procházky a byli jsme venku a to je jako obrovská spruha pro každého. Jo. Možná je to lepší, než nějak jenom posedávat doma a čekat vlastně jo, na nějaké to reakci dítěte, tak ho fakt jako pořádně kvalitně dobře obléct sebe a vyrazit ven a občas si sednout na lavičku, přečíst si tam knihu, když je možné, když ne, procházet se, zkrátka využívat tady tohodle. Moc doporučuji. Tak, to by bylo také k tomu kojení, které samozřejmě doporučuji, tady vůbec není co řešit. A jenom zopakuji takové to moje běžné doporučení. Každá žena si víceméně přeje, aby všechno dopadlo dobře, aby porod byl v pohodě, aby mohla kojit čím déle. Často dochází k tomu, že to nedopadne úplně podle těch ideálů a někdy se může stát, že žena vlastně vlivem nějakých těch potíží nečekaných má potíže s kojením, shodou okolností zrovna se třeba nenajde v okolí nikdo a třeba i v té porodnici, kdo by měl dostatek času, znalostí, aby ji podpořil a může dojít vlastně k tomu, že ona nezačne kojit nebo má velké problémy kojit a potom si to roky může vyčítat. Takže já vždycky ženám doporučuji, aby si víceméně hned v těhotenství našli svoji nějakou laktační poradkyni, porodní asistentku, dulu. Zkrátka ženy, profesionálky, které jsou připravované na tuto pomoc, třeba v Německu je běžné, že ty porodní asistentky k vám dojdou, že jako posílají vlastně od gynekologa a tak vám běžně dojde po porodu, pomáhá vám, když potřebujete, máte zájem. Takže já moc doporučuji mít takovou to vlastně nějakou člověka profesionála, ale ke kterému máme důvěru a kterého víme, když nebude žádný problém, nic se neděje, nepotřebujeme, ale když bude problém a zavoláme, máme okamžitou profesionální pomoc. To je, co se týče kojení, za mě to nejdůležitější. Potom tady mám speciality alkohol, káva. Alkohol nepřináší vůbec žádný prospěch a není důvod vlastně konzumovat. Já chápu, že v některých doporučeních už se dneska začíná zmírňovat, jestli si občas žena dá nějakou skleničku. Jako spíš bych byla zde pro to zdržení, protože říkám, tam jako je nulová přínosnost a jenom rizika.
Co se týče kávy, takové ty nejnovější doporučení dneska zní, že u žen, které kávu pily, chutná jim, chtějí ji, vlastně prospívají dobře, tak možná jeden, dva šálky kávy vlastně denně by neměl být problém. A tu kávu si dovolím takto doporučovat z toho důvodu, že ona už má prokázané mnoho i těch zdraví prospěšných důvodů, takže to není jenom jako pochutina, ale má to i nějaký smysl. Ale zase ženy, které nepijí kávu, nechtějí ani nepijí, jo? Jako určitě to není doporučení, aby jsme ji zařadili. Tak, potravinové alergeny ve stravě kojící maminky, platí to, co jsem říkala, ať ta maminka v pohodě, zdravě, kvalitně jí. Samozřejmě, jestli ona ví, že ona je alergička na nějakou potravinu, tak tu jíst nebude, o tom nebudem diskutovat, ale jestli tam takový problém není, ať jí. A jenom kdyby se objevily nějaké problémy, ať je začne řešit tím zapisováním, sledováním souvislostí. A úplně poslední, vypadávání vlasů, nehtů, v podstatě ke kterému někdy dochází 4 až 6 měsíců po porodu. V podstatě často ženám se stává, že v průběhu těhotenství vlastně jim zkrášlí vlasy, jako mají husté vlasy, vypadají dobře a právě těch pár měsíců po porodu jako dojde k těmto problémům. A bylo mi vysvětleno, že vlastně předpokládá se, že zatím stojí hormonální změny, které vlastně každou ženu potkají. A není to tak, že by začaly nějak extrémně nadměrně vypadávat. Častější je spíš to, že v těhotenství vlivem hormonálních změn ty vlasy přestanou vypadávat tak, jak běžně vypadávají. A naraz vlastně ty 4-5 měsíců po porodu se to vrací k tomu původnímu stavu a ty ženy naraz mají jako, vnímají jako tady tenhle jako negativní rozdíl. A zpravidla to není nic zas tak závažného a vlastně vážného, co by bylo třeba nějak jako speciálně řešit u většiny žen. Je to stav, který je přirozeně takto daný a který zase jako se zastabilizuje úplně přirozeně.